v podstatě ze dne na den skončila hráčská kariéra a měl jsem tu čest hrát v Pardubicích, ten poslední utkání. A samozřejmě lékaři u svaté Jany mě nařizovali klid, nesmíš nic dělat, nesmíš se rozčilovat. A já jsem za každou cenu chtěl v hokeji zůstat. No a pořád jsem si říkal, jako, že všechny, celou tu naši generaci 7-3, 7-4, 7-5 narození, tak jsme v podstatě museli utíkat z Brna pryč, aby jsme vůbec mohli hrát hokej, profi hokej. A že bych chtěl tomu pomoct, aby se naše děti nemuseli touhat po světě tak, jak jsme museli my. A ono to nic není náhoda, já nevím náhody, vůbec nevěřím. Takže v říjnu 2004 jsem se stal součástí vedení tehdejší Komety. Začal jsem pronikat tady do těch úskalí a do toho, bych řekl, nepořádku, co tady v brněnském hokeji panoval. A samozřejmě byl tam i majetkový vstup tehdy 20% podílem akciové společnosti a když jsem ale viděl, jak to všechno funguje, tak jsem si řekl, že buď to já, anebo oni, ty ostatní akcionáři. Dopadlo to tak, že začátkem prosince jsem se potkal s panem Zindorfem, respektive napřed s paní Monikou Vach. A pan Zindorf byl tenkrát ekonomický ředitel BVV. A padli jsme si do oka a s tím, že já jsem mu řekl na rovinu, hele, teď jsem skončil s hokejem, sice podnikám, ale tohle je velký sousto, protože potřebuji zorganizovat sportovní úsek, potřebujeme vybudovat marketing a jestli by byl tak hodnej a hlídal tu ekonomickou část, tak jsme si na to plácli, no a já jsem postupně vykupoval všechny akcie od těch drobných akcionářů nebo velkých akcionářů, co tam byl. Tehdy Radek Jelovin měl 60% akcí. No a dopadlo to tak, že v květnu, 2. května 2005 už jsem měl představenstvo a mám tu čest a hrdost říct, že tak, jak jsme se dohodli s panem Zindorfem a s Jarou Medlíkem a s panem doktorem Lembergem, tak jsme 19 let spolu ve vedení Komety. Na to jsem strašně pyšnej, protože všichni tři pánové jsou ve věku mýho táty, takže v podstatě i strašně pomáhali nejenom svýma zkušenostma a vědomostma, ale i krotit tu mou povahu, abych to tady všechno zvládl tak, jak mám brně. Nebylo to nic jednoduchého, tehdy Kometa měla obrovský dluhy na první ligu a samozřejmě stálo mě to hodně peněz. Tehdy, ještě než jsem do Komety vstoupil, tak si vzpomínám, pan Medlík, stáli jsme tady na schodech v tehdejším Rondu a protože pan Medlík mě znal od malička, jsem hrál s jeho synem, tak se mě zeptal akorát, jestli jsem se nezbláznil, jestli chci všechny peníze, co jsem vydělal v NHL a v extralize, jestli je tady chci utopit a jsem řekl ne. Pane Medlík, já věřím tomu, že to zlomím, ale musím se obklopit správnýma lidma a to se mi podařilo, zaplať pánbu. A já konec konců i ta časová osa, že jsme spolu tak strašně dlouho, takové osobnosti okolo sebe a vycházíme perfektně a fungujeme dál, tak já si myslím, že to je taky něco, co není obvyklý. Tak. Já si nemyslím, že bych musel v sobě něco objevovat. Myslím si, že lídrem se musíte narodit, že to prostě nejde jako ani se naučit, že nejde. To prostě takhle podle mého názoru nefunguje. To prostě je přirozený. A pravda je ta, že ty začátky, tak jak pan Medlík je lídr a vždycky byl ve svých odborech podnikání a ve všem, to stejný pan Zindorf, pan doktor Lemberger, že tak se ty osobnosti dali dohromady a já jsem tam z začátku dával tu svou 31-letou divokost a neústupnost a
Oni okolo mě hlídali všecko to, to ostatní. Jako jenom pozajímavost asi. Tu první sezónu jsem asi rozbil 11 mobilů, protože vždycky, když jsem s někým telefonoval a viděl jsem a cítil jsem, nebo slyšel jsem, že to jsou jedni z dalších výkuků a podvodníků, tak jsem to prostě musel nějak ventilovat dál. Já nerad používám slovo chemie, ale týmovost. A že hodně se to používá třeba ve spojení dobře, podařilo se nám postavit manšaft na titul a je tam ta správná chemie. Ale my, když stavíme mužstvo, tak se díváme taky hodně na povahy těch hráčů a samozřejmě na rodinný zázemí. A aby jsme se nedostali sami, nedej bože, do nějakých problémů, že bychom angažovali někoho, který by typologicky sem nezapadl, i když je to strašně těžký teda to odhadnout na začátku. Ale já si myslím, že my jsme se od začátku doplňovali jako tým. Jak pan Medlík svým humorem a svým nadhledem, tak pan Cindorf svým ekonomickým přemýšlením a Michel Emberger do toho dával zase tu právní stránku. Tak jako, a samozřejmě Monika Vachta to tmelila, jako že do toho dávala pohled nebo dala pohled i ženy. Samozřejmě a ty sekretářské práce a s těma věcma nám jako pomáhala taky. Takže já si myslím, že to je o tom mít šťastnou ruku na lidi. A já si myslím, že když už někdo vydrží takhle dlouho spolupracovat v takových složitých situacích, ať už obchodních, nebo sportovních, nebo politických, a to, že jsme tak dlouho spolu o něčím svědčí, a konec konců i zaměstnanci, co, a teď se omlouvám za ten výraz, budu říkat teda jako o sobě, tak kteří pro mě pracují nejenom tady jako na Kometě, ale třeba i v jiné firmě a pracují dlouho, třeba přes 10 let, tak to zaprvé je vidět, že ví, co mají dělat ty dotyční a že jim věřím. Kometa je obchodní společnost, akciová společnost, jo, jasný, ale tady nemůžete plánovat. Každý den je jiný. Já vůbec nemůžu říct o tom, že bych za těch 19 let zažil jako vůbec něco klidného, nebo že každý ráno, když jdu, nebudu říkat do práce, když jdu pracovat pro Kometu a pro Brno, tak si říkám, co se zase stane, nedej bože, protože to je živý mechanismus. Jo. To je prostě, tady je spousta lidí, strašně velká sledovanost, zaplať pánbu, za to jsme hrozně šťastní, ale konec konců Kometa tady na tom hvězdném nebi byla v Brně vždycky. Takže já nemůžu říct, že by dokázal jako specifikovat, jako, jak se řídí takový kolos. To je prostě potom intuitivní a v podstatě reagujete na danou situaci, ať už je to nedej bože zranění hráčů, ať už jsou to řekněme, nepovedený zápasy, ať už je to tlak lidí nebo sponzorů. Tady nikdy nevíš, kdy co přijde. A v tom je teda řízení tady, toho klubu strašně zajímavý. Že myslím si, že 19 let vydržet v nějaké firmě, kde to je nalajnovaný, tak to málo kdo dá. Zaprvé je tam obrovský, strašně důležitá podpora rodiny. Že rodina, ať chci nebo nechci, tak v některých momentech jako jde stranou, protože ať už jsou to dovolený v létě nebo něco, tak stejně jsem pořád na telefonu a já mám perfektní zázemí, ať už od partnerky nebo od dětí, od rodičů. Takže já si myslím, že to je strašně důležité. Tohle je klíč k tomu, abyste fungovali. Ten největší hnací motor pro nás, pro všechny, jsou naši fanoušci. Proto jsme těch 19 let tady, proto to prožíváme vítězství, prohry s něma. Máme úžasný partnery,
které jsou například, ať na někoho nezapomenu, Petr Polický, Essox, Přema Veselý, kteří jsou s náma taky snad 17-18 let. A takže ten hnací motor pro nás, pro všechny, pro naše skvělé partnery, je ten, aby diváci a Brno žilo hokejem a aby bylo vyprodáno, aby ti naši skvělí fanoušci, kteří jsou v podstatě největšími partnery našimi, co se týče příjmu do rozpočtu, tak aby byli šťastní, aby byli hrdí. I když se prohraje, tak aby byli hrdí na to, že kluci nechali na ledě všechno. A toto je to, co to je ten největší hnací motor. Teďka mě to hodně pobavilo, to co Ultras vymysleli, hlavně myslím, že zatím stojí všem Žanek. Tak jako ten nápis nejúspěšnější trenér bez licence. Tak já mám licenci B. Ale ne, tak jako to je ten hnací, já už jsem zmiňoval naše fantastické diváky, jako na, nemůžu brát teďka samozřejmě, když se udělá to choreo, ale je to, naplní vás to hrdostí, že prostě ty lidi na vás si vzpomenou, že prostě to tak je, že si to asi drtivá většina z nich uvědomuje. Je mi jasný, když mluvím o 19 letech a v kotli jsou 15-16 letý děti, tak ty absolutně nemůžou vědět o těch šílených začátcích, co byly. Ať už to byly ty návrhy na konkurs, kdy jsme bojovali 5 let za to, aby nám Kometu v podstatě neukradli tady. Tehdy taková doba bohužel byla. Tak ale je to hrdost, je to prostě, když si na vás takhle vzpomenou a ještě udělají něco takového, co muselo být hrozně jako pracný, si myslím, a náročný, tak a byl jsem šťastný. Já zhodou okolností jsem stál na druhé straně a já přes kosku jsem na to neviděl. Takže jsem se ptal kamaráda, co tam je, a on na to taky neviděl a říkal, tam je nějaká 70. No já jsem to až po zápase viděl na fotkách, ale za to jim samozřejmě děkuju. Ale toto jsou věci, které mě dávají motivaci pracovat dál. Pokud budu zdravý a nestane se nic jako špatně, tak aby si někdo nemyslel, že jsme tady 19 let a ne, jako končíme. Já když jsem vstoupil do Komety, tak po dvou letech jsem si říkal, tohle se nedá vydržet, to brzo skončí. To. A je to už teďka taková doba, že... A jestli z těch... Počítáme těch 19 let od mého vstupu do klubu. Ale my nesmíme zapomenout, že za Lužánkama jsem se učil bruslit, že pan Bubník mě tam učil 3 let. Že jsem nějak do 4. třídy hrál za Kometu taky. A nakonec jsem jako i hráč se z Singstavu vrátil do Komety. I když to teda byla šílená epizoda, která mě vyhnala až na vojnu do tábora, ale to myslím teď dobrým, že tím správným krokem, že jsem odešel, tak jsem se dostal do velkého hokeje, že tady to tenkrát nešlo. No tak na tom choreu jsem si ten moment připomenul, když jsem to viděl. Potom samozřejmě jsem viděl fotky z toho, co... Ale nejenom tu spanilou jízdu, co kluci předvedli. Já vždycky říkám, hráči hrají a kauč je tam od toho, aby jim pomáhal tak, aby oni to nepoznali, že jim pomáhá. A nám to fungovalo, nám ten tým fungoval ty 2 roky, si myslím, špičkově. I po té lidské stránce, i potom, ale hlavně, co pro mě byla největší čest, že když jsem prožíval ty poslední 2 minuty toho domácího zápasu s Libercem a viděl jsem ty lidi, jak stojí a tu obrovskou euforii, tak a na tom ledě potom, tak jsem si říkal, kluci si to zaslouží. Leoš, já jsem vždycky říkal každému, koho podepisujem tady a dovez mě pohár. A kluci to vzali do slova a to, z toho si strašně vážím, že ten pohár nechali prvně zvednout mě. A to stejně se stalo i v Třinci. To jako pro jako za prvé asi vzájemný respekt obrovský
a že taková osobnost jako Leoš Čermák vám ten pohár doveze a řekne, šéfe, tady ho máš. Takže jsme to dokázali. No a pak už začali oslavy. Ale u druhého titulu já už jsem neslavil. Já už jsem byl tak strašně unavený ze všeho, že jsem 2 dny spal. Jsme měli oslavu umazaného anděla a po 20 minutách jsem šel na taxík, zaháněl jsem někde taxík, celý Brno na nohách, tak já jsem se vyhýbal těm skupinkám, aby nikdo nepoznal a potřeboval jsem jít spát. Ono se to nezdá, ale to psychické vypětí a obzvlášť, když na střídačce musíte zachovat klid, když to ve vás úplně vře, to je strašně náročné. Já jsem kolikrát po zápase nemohl třeba 2-3 hodiny ani mluvit. To je jako... Ale zpátky k tomu, to byl obrovský zážitek pro mě, že a za ten respekt, co mě kluci ukázali, a tak to se nedá popsat prostě. To se nedá popsat. Měl jsem tu čest zvednout pohár nad hlavu jako hráč. Tenkrát, že byli jsme mladší, ale teďka, když jsem viděl celou tu cestu, co jsme museli projít, a oni pak přišli a říkají, šéfe, tady ho máš. To stojí za to. Stálo za to všechno. Ještě bych to chtěl jednou zažít. To se nedá vůbec popsat. Ale hlavně kluci hráli fantasticky, jak jsme procházeli vždycky tou sezónou výkyvama, nebo výkyvem vždycky před Vánocem a každý třeba říkal, no už je to tady, zase Vánoce jsou tady, ale ono to bylo trošku opak pravdou, protože ať už Leoš Čermák a ostatní, a Martin Erat a ty zkušení a my všichni jsme věděli, že musíme začít víc trénovat, aby potom playoffu jsme měli sílu a byli schopni ty, a jich třeba za cenu, že se dostaneš do 7. zápasu, tak abys měl sílu a to soupeře prostě přehrál. A kluci to všechno plnili do puntíku a brali to. A toho si hrozně vážím a za to jim děkuju. Tak bych se musel vrátit zase na začátek. Už jsem popisoval, taková zajímavost, že mě vlastně k trénování jako takovému přivedl pan Bukač. Legenda, že jako trenérská. A tenkrát, musím ještě říct, že jsem nechtěl, aby můj syn hrál hokej, protože jsem věděl, co to je za řeholí a co by ho čekalo a kdyby přišlo zranění, tak jsem chtěl, aby se věnoval čemukoliv jinému, jenom ne hokej. Ale dopadlo to tak, že hrozně chtěl a pan Bukač kdysi organizoval, a možná to dělají ještě teď, já už to tak nesleduju, kempy, tréninkové kempy napříč všema kategoriema. A tehdy v Jindřichově Hradci ten kemp byl. Já jsem si myslel, že mě pan Bukač nepozná. Že ne kvůli holé hlavě, že jo, a jednak to. Ale výborně, každý den jsme si vykládali a my jsme tam měli 6 kluků, včetně mýho syna, kteří byli bruslařsky suverénně nejhorší. A on mě tehdy řekl, Liborku, něco s tím udělej, vy kometáci neumíte bruslit. A já jsem tenkrát šel už od té první třídy, jsem teda šel na let s něma a dneska jsou někteří v NHL. Takže takhle to vzniklo vůbec moje trénování. Jak je to náročný? No, obsadit správné lidi na ty správné místa. Protože v jednom, než jsem po Lojzovi Hadamčíkovi šel káčku, tak jsem celou tu dobu prošel všema kategoriemi u mládeže. Tak je pravda, že jsem se díky tomu, že jsem trénoval ročníky 9, 2000 a šel jsem s nima prakticky až do mladšího, tehdy mladšího dorostu, kdy jsme vyhráli republiku 8. třídu, že jo, tam Martin Nečas, Lukáš Dostál a další výborní hráči. Takže já jsem měl velký přehled o mládeži tím, že jsem byl odpoledne, každý odpoledne na
a sledoval tréninky i ostatní. Ale tím, že jsem šel káčku, tak jsem musel delegovat jiný lidi, který tu můj, nechci říct práci, ale tu ten controlling a ty kontrolní mechanismy, které museli držet stejně. A já když jsem kdysi udělal komiťácký desatero pro trenéry, tak bylo, nechci říct obtížný, ale bylo hodně dotazů, proč to trenérský desatero komiťácký je takový a není takový, jaký je na svazu. A já jsem říkal, že budeme dělat všechno jinak, než nám říká tehdejší sportovní úsek svazu. Takže v tomto směru si myslím, že se podařilo vychovat vynikající trenéry u mládeže a myslím si, že je to vidět i teďka na výsledcích. Za prvé, kolik hráčů vychováme do profi hokeje a jak se kluci chovají, že já jsem vždycky říkal v okamžiku, a nejenom mým hráčům, ale všem těm dětem, v okamžiku, jak přejdete a vrátnici Hali Rondo, tak patříte nám. Zapomeňte teď na tu hodinu a půl na rodiče a budete zdravit, kdybyste měli pozdravit někoho desetkrát. My jsme učili děti zdravit při mým nástupu. To bylo jako něco neuvěřitelného. Pro mě. Nepochopitelné. Ale tak to bylo. A dneska ti kluci radši desetkrát pozdraví, než aby měli problém. Otázka je, jak se chovají potom venku, že jo? Částečně jo, ale největší, myslím si, že největší problém je tlak rodičů na vlastní děti. Já neříkám, že prostě stojí to peníze, že jo, je to samozřejmě největší položku, platí vždycky klub, ale je strašně těžký pro trenéra mládeže udržet tlak i těch rodičů na sebe. To je strašně těžký. Ale nejhorší je rodič, který si myslí, že nám odveze dítě na hodinu a půl sem a my ho naučíme gymnastiku, my ho naučíme teď to přeženu hrát fotbal. Oni si musí všichni uvědomit, že my jsme učitelé hokeje. My neučíme nic jiného. My nemůžeme suplovat rodiče v jejich práci jinde. My jsme dokonce jednu chvíli jsem rozhodl, že se bude platit i výuka angličtiny, takže kluci, když skončili svoje vyučování, tak potom měli ještě doučování tady. Fungovalo to chvíli samozřejmě, a pak celá ta covidová situace to všechno změnilo. Ale nejhorší je, když si rodič myslí, že my jsme schopni za hodinu a půl zasuplovat úplně všechno. Nejsme. To musí v základních školách, v tělocviku. My tady nejsme o to, aby jsme učili kluky dělat kotouly a stojky. My jsme tady o to, aby jsme učili bruslit a hrát hokej. A aby jsme učili, jak se mají chovat v kolektivu, jak mají jako tým fungovat. A že jsou určitý pravidla, nejenom v hokeji, ale ty se potom přenáší až v budoucnosti. Je třeba do podnikání a do jejich chování dál. To jsme schopni ovlivnit, ale co nejsme schopni ovlivnit je základní tělesná průprava a pokud ji nedělají ve školách, tak jako my na to nemáme ani čas, ani prostor. Těch dětí máme hrozně moc. Tak já jsem měl tři cíle, když jsem do Komety vstupoval. Odlužit a dostat do extraligy. A vyhrát titul a pomoct tomu, bylo by naše Kometa, velká holka, už potom mohla mít větší bydlení a už se začalo stavět. Už se začala stavět hala. A to se mě nedávno někdo ptal, jako, no a co budeš dělat potom? Já jsem říkal, nic, já chci další titul. Takže na to je jednoduchá odpověď. Ty tři cíle, ten třetí, teda ten sen, nemyslím si, že jenom můj, jako samozřejmě, když jsme začali mluvit o nové aréně, tak to bylo téma jako za Lužánkama.
Ten obří projekt hokejových her, ten byl fantasticky zvládnutý od celého našeho marketingového obchodního úseku. Ale bohužel ta problematika, ta právní, je tam tak, je to tak strašně složitý a myslím si, že i logisticky by se to tam v této velikosti až tak možná nehodilo, ale to je jenom můj názor. Protože já jsem od začátku jako ve své hlavě pracoval s dvouma variantama, že by se to mohlo dělat když tak na veletrzi. A je to tak, že se začalo stavět a uvidíme, kdy to bude a uvidíme, jak tam Kometa bude působit a za jakých podmínek.